Hezký den. To dosaveníčko s Javou tady u pomníku československým letcům, kteří letali v době druhé světové války v barvách královského britského letectva, není náhodou. Já jsem spoustu těch borců znal a znám. Mluvil jsem s nimi, někteří už nastoupili službu u nebeských jezdců a několik z nich mi řeklo, že Java byl první stroj, který pilotovali. No a já jsem měl možnost teď vyzkoušet novou Javu 350 OHC, ale je to vlastně 400, ale Java prostě 350, to je značka. A to počáteční nadšení po těch více než 3000 kilometrech, které jsem s ní najezdil asi za 18 dní, tak nevychladlo, naopak je mnohem větší. Kdybych to měl shrnout, tak je to příjemná, lehká motorka na práci, pro zábavu, pro začátečníky, na turistiku, na adrenalín. Prostě to, co Java vždycky byla. Podvozek se nevlní na silnici, není to samozřejmě žádná rychlostní královna dálnic, ale na dvojkách, na trojkách, na polňačkách to je královna. Vynikající je, že to má ABS v základu. Což jsem teda jednou ocenil nechtěně i při krizovce, jel jsem asi v jednu v noci po takový venkovský silničce a najednou uprostřed stála srnka. A ani ona, ani já jsme nevěděli, kam bude ten druhej. Lohl jsem to zamás, protože jsem věděl, už jsem to měl vyzkoušený, že to ABS podrží, jako tam byly ještě takový ty záplaty, motorkáři to znají, jak se to posype tím štěrkem. To je hnusný, než se to odplaví a vyjezdí. No a funguje to, takže ABS vynikající. Bubnová brzda vzadu bohatě stačí a je to prostě klasika. Já jsem viděl, jak se vyrábějí ty nádrže. To jsou opravdu poctivý, plechový, chromovaný boky. A navíc si myslím, že člověk ocení i takový ty umělohmotný držáky, protože motorka se drží kolenama, ne řídítkama, to by byly držítka. Že jo? Takže se krásně vede. Je lehonká, má 160 kg. No a ten motor má asi 20,4 kW, což je naprosto dostatečný výkon pro takovou lehkou motorku. A v kombinaci s 5-kvaltovou převodovkou si s tím člověk pohraje, jak potřebuje. Má to krátkou jedničku, ale jinak naprosto v pohodě. No, nic to nežere s tím vstřikováním 3,5 litru, tak já jsem se pořád díval, jestli tam mám ještě benzín, protože ta nádrž je na 12,5 litru, takže poctivej teda. Má bezvadný zamykací uzávěr, který těsní, takže i tohle je, jak se říká, naprosto v cajku. Já si myslím, že člověk, který hodně jezdí, ocení i to, že pod sedlem je takový malý podsedlový prostor, kam se vejde přesně nářadí a lékárnička, kterou pochopitelně nevozíte kvůli policajtům, ale kvůli sobě nebo kvůli tomu, kdyby se někomu něco stalo, protože jak se říká, každý deko, každý kilo, který vezete navíc a který může někomu pomoct, tak to není zbytečná zátěž. No a já jsem jí fakt dával, jako, takže jsem třeba zkoušel i takovou terénní partii, kde je takový jako docela těžký kamenitý terén a v jedné části je takový jemný písek jako na Sahaře, feš, v pohodě, za dvě dostupaček, takže paráda. Ve dvou jsem nejezdil teda, no. Snad jediný, co by se dalo vytknout, že ve sluníčku je kontrolka neutrálu, špatně vidět, ale to spraví lepší, silnější letka nebo žárovka. Vynikající je otáčkoměr. No a taková pohodová jízda, protože ten výkon 20,4 kW je při 6,5 tisících, tak taková pohodová jízda je okolo těch 6 tisíc, kdy jedete tak mezi 100, 120, což vám bohatě stačí na předjetí kamionu třeba na dálnici. Takže musím říct, že já jsem z té Javy pořád nadšený, tedy s tím nový 350 OHC. A ano, pak to nadšení je ještě větší. To je přesně motorka pro mě. A jestli budou dělat ještě s pávíkem, aby to mělo homologaci na silnici, tak to je bomba, protože přívěsní vozík PAV český je jeden z nejkrásnějších designově na světě. Prostě Java. Java jede.